Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforyou.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže ahoj, zdravím vás u dalšího videa, je to 12. díl z hry Mafia 1. Je to mise Skvělý obchod, já vám to tady ukážu. Tady Skvělý obchod, tohle je, nevím, to tam mám, nevím proč. Vidíte, kolik misí už jsme udělali? Jo, a už jsme u Skvělý obchod, u 12. mise. A 12. mise, no dobrý. Tak, tady byla nějaká scéna, ji zase nechám. Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jediný důkaz a svědkové. Díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepípnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Wickets. Je známý, že v Kentucky si pálej lidi odjakživa sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mě dal napít whisky, kterou pálej u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne, a pak to můžem rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady. A mně se to setsakramensky zamlouvá. To mě taky, Done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule. Na místo pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladňák a odvezete ho do našeho skladu v Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. No. Tak. Na to, mé, mohl by se ti hodit, kdyby něco. Díky. Tak, jedem. Nastupovat. Jedeme si pro medicínu. Tak. Chci říct, už to bude třetí díl. Vlastně jako za ty dva dny. Za ty tři dny. Kdy to bylo pondělí, úterý vyšlo video. Myslím nějak tak. A dneska. Ještě jakože vlastně... No, dneska jsem vydal dvě videa vlastně. A tohle to natáčím ten samý den, co jsem vydával židový o druhý. Takže to je zajímavý. Tady se něco posere, ale nebudu vám říkat. No, zajímavý. Tam šli bez kabátu a bez toho. Počkejte tu na nás, hoši, za chvíli jsme zpátky. Až vyjedeme ven, jeďte za náma. Jasně, šéfe. Bez toho šli bez oblek, jako bez těch kabátů a toho, ty nerusou s kabátama. Zajímavé. Tak. Už tam na vás čekají, pane. Máme Thompsona. Jdem. Tady do toho patra musím, viď? Že jo? Jasný, jdu jí hned patr. Tak. Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl.
Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože ten to celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Kryjte se! Do prdele! Kdo to je? Co se děje? Páté, sejměte ty parchanty! To hajzlu! Tak. Tak, budeme střílet. Tak se budeme trošku bránit. Tak. Pojďme trošku dopředu. Ne. Schovej se. Shut the fuck up. Tak. Ještě by se mi tam to chtělo zničit, tak. A jdou ještě další, jo. Shut the fuck up. Já nechci umřít, hele. Vememe si náboj do Tommy Gunna. Ty vole. Potřebuju náboje! Jsi synem smrti, Kryfle! Nemám náboje. Vylez ty sráči. Nepřítel! Nepřítel! Já tě vidím. Tak. Tohle bychom měli z krku. Tu první část. Jo, mají tady Tommy Gunny. Jdem. Pojď Pauli. Pauli, pojď. Necháme ho tam chvilku bojovat. Jsi synem smrti, Kryple! Tak. No jak to tak vidím, tak ho má 85, tak to dal jako dobře. Ty. Kryple, tě nenechám žít. Jo a tady za tím autem by mělo být takový pěkný překvápko pro mě. Ano, 4 granátky. Tak co jinýho, vemem si je. A dole ještě toho vrátního, tam ho myslím, že dostanou. Bude mrtvej ten vrátný, ale nebudu spoilovat, že nevím jako, takže... Dobře, vybouchnu. Motherfucker, nemá dost životu. Udíkej k válně, zráči! Vždyť jo, teď jdem. Tak. A my bychom to mohli... Jo, my bychom to mohli vzít už... No, nemohli. Jaj, co to takové sakra bylo. Tak nic, tak si to zopakujem. Dámy a pánové, já to samozřejmě nejspíš... Ježiši, ty vole, to musím opakovat.
Shut the fuck up. Tak, to zase znova uděláme, jo, to není nic. Vadím ti všechny zuby? Tak pojď ty hajzle! To si budeme hrát na schovávanou. Jasný. Sama nikdo srát nebude. Už byli jste srát. On měl být vtip, byl dost špatný. Tak. Jasně, že oni přijedou další auta, takže se... Dostaneme je. Tak pojdem, jdem. Jak to mě hrvět ve chvíli? No budeš muset hoku. Ale jednou musíš umřít. Co to fucka? Tak, teď umřeš. Pojď, pojď, jdem. Tak. Jo, tady je lékárnička, jsem se zapomněl. Tady za autem. Jinak by tady nebylo, kdybychom ho nedostali už dřív, ale... Tak. Nevolej maminku. Nemůžeš jí volat, nesmíš jí volat, takhle to řeknu. To by pak nebylo fér. Samozřejmě vydám ho zítra, takže bude zítra to video na YouTube, jo, takže... A potom ve čtvrtek by bylo... Skapej. No, vzal jsem si upilovanou brokovničku, no to nechci. Jo, já můžu granáty vlastně. Synem smrti, kripla! Umřeš. Umřeš. Jasně, že umřete, já jsem to tykal. Já tě najdu! Hodím po vás granát a... Budete... Vidíte. Životu mám ještě dost. Tak tady by to mělo být? Jo. Zavolejte policii! Tak. Teď já už nemám žádný granáty, nemám. Jo, ještě mám. Ještě granát. Tak, šupneme jim tam granát, ještě jeden. Tak. Tak, teď to je. Tak to by bylo jednoduché, že by to bylo tak jednoduché. Byl je mrtvý. Z něj už asi magnát nebude. No, to ne, hele, jako. Tak. Vememe to. Tudy po schodech, že tam se nedostanu. Tak, tady se vezmeme na Thompsona. Co to do prdele mělo znamenat, Pauli? Co to bylo za chlapy? Já si tady vemu lékárničku. Jak to mám pro boha vědět? Vidíte? Já jsem stejně nasraný jako ty. Zabili ho. Dobře, dobře. Nemáme na co čekat. Počkej, mám něco na práci. Do toho zatraceného nákladňáku a vypadneme. Tome, ty řiď.
Já jdu dolů a pojedu s chlapama ve druhým autě za váma. No tak, ale tak jako musíš tady zůstat. Tak si sakra nastup! Nemůžeme tady čekat věčně! Tak jako... Mám tu ještě nějakou práci. Jo, on se nastoupí do auta. A my pádíme pro auto. Tady je to malý? Jo, tady je z whisky auto. Tak nasednem. 7 minut, to vypadá... Počkáme na Paulího. No, tak jedem bez Paulího, no. A já pokud vím, tak Paulí... Měl nastoupit. Nebo ne? Nevím, jedem dolů a uvidím až dole, no. Ale uděláme jednu ochcávku, kterou jsem chtěl taky, kterou udělám a ukážu vám, když až budete hrát tu misi. Nemám tady Paulího, ale... No tak to mě neblázni, bez toho nákladňáku nemůžeme odejít. No já vím, ale já čekám na Paulího, ale jako dobrý, no. Tak Paulí, nasedej. Ať můžeme jet. Vyzíme. Tak, načítání. 5 minut. 6 minut bude stačit. 6 minut by mohlo stačit. Tak. Škoda, že nemám ten mikrofon, jak se vypíná, se dá vypínat. Nemám ho. Je to jedno, ale pokusím se vždycky ho vypnout nějak, abyste neslyšeli, co tady dělám, takže jedna, tady udělám jednu ochcávku, jo. Takže pojedem, vystoupíme. Počkáme, až oni půjdou. Tome, máme tady problém, zápni na to. Tome, kam to jdeš? Máme odvíst ten nákladňák. Tak musíš ale uhnout, ty vole. Pomoc! Do prostor! Pomozte mi! No tak, Tome, neblázni. Bez toho nákladňáku nemůžeme... Ty vole, jak je mám zabít, ej? Tohle je jedna odsávka. No já ti rozumím. Taky si jdu jenom proto a jdu nastoupit do auta. Tak dělej. Kam máme jet? Do skladiště Goodmana. No tam ještě jeden zbyl, to je dobrý. Jeden tam zbyl, jo, ale už mi jdou zvuky, to je dobrá zpráva. Což já si je trochu stlumím. Abych... Já to vemu takhle. Tak. A teď musím nahoru, že jo? Jo. Kde máme sama? Sam bude někde za náma, jo. Tady. Tady máme sama. Nějak nás dohnal. Spíš nás předehnal na chvilku. Z kilometru na... Za hodinu to je. Jinak můžu dát ještě míle v hodině, ale tak jako nechci, no. On je někde? Jo, tamhle. Tamhle. Pádí za náma. Tyhle, já jedu 90, ani ne, pojď 105. Dobré. To bylo zase jiný auto.
Mám přednost. Pomalíme. Ani ne na 60. Bylo to na 60. Bylo, myslím teda. Sakra. 3 minuty, akorát to stíhám. Ještě ukončím. Ještě uvidíte poslední cutscénu, až tam dojedem. Tak, kdy bude Half-Life? Jo, no chceš mě dorazit? Viděli jste to, já jsem jenom jel a nic. No jedno, kdy bude Half-Life? Zítra ho natočím. A bude po... Bude na další den prostě. No jasný, já se jich zbavím. Do prdele! Aleš to! Tak. Okay. A máme ho tady. A tam, tak. Takže cutscéna závěrečná. Já vám ji nechám, jo? Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiným lidem zboží. No to se povedlo. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci. Tak. Jo, konec. Intermenzo, to vám ještě nechám. Ještě vám to nechám. Konec prohibice v 33. Z toho jste asi radost neměli, co? Konec zlatých časů. Tak trochu, ale mělo to i světlejší chvilky. Nakonec jsem se opravdu oženil se Sárou a narodila se mi dcerka. Bylo to docela šťastný období. Ale i v obchodě šel život dál. Na prohibici jsme vydělali ohromný prachy, se kterými jsme se mohli pustit do spousty jiných obchodů. Hodně věcí se legalizovalo, měli jsme normální firmy, byli jsme úplně legální, stavebnictví, doprava, restaurace, ovládli jsme některé odbory. No a pak tu byl samozřejmě hazard, herny, loterie, byli jsme na tom vlastně skvěle. Jenom drogám jsme se snažili vyhýbat, i když to nebylo kolikrát jednoduchý. Ale černota jako černota, ne? No to jste navomil. S drogama přichází velký prachy a ještě větší průsery. A když má někdo průser fízlama kvůli drogám, udělá dobře, když se přizná. Když ho čapne jeho rodina, rovnou ho odělá. Drogy jsou prostě tabu. Co pak existuje nějaký tribunál, který to posuzuje, nebo co? Jo, něco takovýho. Bosové rodinci zvolejí kápa di tutti capi a pak řeší velký problémy a stanovují pravidla hry. Takže zločinci, kteří porušují zákony, mají vlastní soud, který jim zákony stanovuje, a pak je soudí. No to je úžasný. Zákony nejsou žádný neměný slovo boží. Vymýšlejí lidi a jiní lidi si můžou vymyslet jiný zákony. Každá země na světě má jiný zákony. To si vždycky jenom někdo, kdo má velkou sílu, prosadil svoji vůli a záleží na každém, jestli bude sloužit někomu cizímu, nebo jestli si prosadí svoji vůli. Proč by se měl Don omezovat vždycky, když si skupinka bláznů něco vymyslí? Prohibici vyhrála mafie se svýma zákonama. Hrstka chudejch, nevzdělaných přistěhovalců ze Sicílie byla silnější než USA se svýma všema zákonama, soudama i policií. Tomu já říkám výkon. Přes všechny ty vraždy, všechno utrpení, které se okolo nich šíří. Ale vy si myslíte, že mafie si zabíjí nevinný lidi, jak si jí zachce?
Mafie trestá ty, který porušují naše a většinou i ty vaše zákony. Bohužel, my nemůžeme někoho zavřít do vězení nebo mu dát pokutu. A každý, kdo se s náma dá do spolku, ví, co ho čeká, jestliže nás zradí. Lidi lžou a kradou a takových parchantů, co mají neuvěřitelnou radost, že okradli mafii, je asi stejně jako mafiánů, co mají radost, že podvedli stát. A co výpalný, krádeže a přepadení, ha? Všichni Poldové přece taky nejsou svědci. Žádný don nenabádá svoje lidi, aby jen tak někomu škodili. To, co dělají na vlastní pěst, není naše starost. A co se týče výpalného, divil byste se, kolik lidí chodí za donem o radu nebo o pomoc sami. A rádi za to zaplatěj. Don je vážený člověk, ale ne každý don je jako Salieri, to je pravda. No vidíte, ten váš systém funguje, ale víte proč? Protože jste banda egoistů. Nezáleží vám na něčem, než jenom na vašem prospěchu. Všechnu energii vkládáte jenom do toho, abyste se měli jako prasata v žitě. Proto jste tak úspěšní. Staráte se jenom o sebe. My se staráme o všechny. Pár policistů musí zařídit bezpečnost pro všechny bez rozdílu. A to dá mnohem víc práce. To je sice pravda, ale Dona můžete ze svý péče klidně vynechat. Ten se o sebe postará. A co vy? Proč tady sedíte vy? No, naše další mise má dobrou chuť. A já se teda rozloučím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like, odber koment a uvidíme se u další mise, což je dobrou chuť. A já se loučím. 1935. Takže já se loučím a ahoj.